Začíná druhé semifinále, rozstřeluje Neil Robertson. Jeho soupeř Hossein Vafaei. A pochopitelně strašně rád by tady Vafaei dneska uspěl. A zahrál si ve finále. V osmi finále potom porazil 4-0, no a potom přišlo to čtvrtfinále. Skoro po půlce zápasu byl jednoznačně lepší Australan. Stovkou. 74. Ale ten stav. 96. Jich zahrál ještě o jednu víc, ale sezóna samozřejmě ještě nekončí. 614. kariéry Neila Robertsona. Je na Hosseinu Vafaeovi, aby odpověděl. Hossein Vafaei, 21. Tak s rabičkami už to nevychází. Jo. Můžeme se na to podívat ještě jednou. Bylo to relativně těsné, ale červená nakonec. Neil Robertson 8. Značně svoji roli. 15. Ale i to je součást. 22.
Tak Neil Robertson získává Robertsona, zatím všechno jde v jeho prospěch. Ale Hossein Vafaei měl šanci. Když na riziko za stavu 0-2. Robertsona v zápase. Zdálo se mi, že tam Robertson aspoň na 50-60, ideálně samozřejmě už Neila Robertsona nepustí. Robertsona. Hossein Vafaei ve druhém a ve třetím frameu udělal černé. A když je Neil Robertson jako uragán do tohohle zápasu, nehraje se ani hodinu a který je se ani do pěti, hraje se do šesti, vyhráte následující frame. Jinak už to bude taková. Zapomínejme, Robertson prohrává 0-3. Stuart Bingham čeká ve finále na vítěze tohohle zápasu. Hossein Vafaei nutně potřebuje tenhle čtvrtý frame. Anonymous Hossein Vafaei. Jo, než že to zkusí. Všechno ostatní zatím vyznívá jednoznačně pro něj. Thirty-seven.
45. Před pár lety Neil Robertson měl se Stevenem Hendry, je vzal jako urážku, začal na tom pracovat a 53. Potom přišel ten lékař. Paráda pro Neila Robertsona. 69. 75. Co si teď může Hossein Vafaei odnést od aktuální situace? Dostane z rytmu, z tempa, protože za... Dneska odpoledne od začátku skvěle. V prvním frameu stovka. Bčko. No jo, jasně, že jo. Druhá stovka. Dává počet, který zahrál loni. 100. 108. 122. Tohle je velik. Minimum chyb, fantastické potápění Neilem Robertsonem. Nevím, co chce ho soupeře, jeho sebevědomí pochopitelně jen roste nahoru. Před námi. Má možnost jednoduchého začátku. Je pravda, že... Six. Forty. 25. 33. 41. Jde si za svým. Tady náběh končí. Pro něj fantastický turnaj, pořád to pro něj je fantastický turnaj, předvedl tam skvělé výkony. A tohle je opravdu snad druhá. Neil Robertson, 18.
každý trošku jiným způsobem. One. Parádně. Psi. Eight. No, i kdyby to spadlo, tak Neil si musí dávat velký pozor, jak to všechno dostat. Vafaei ví, že je dohráno. By mu vůbec se nedá divit tomu, že si věřil i na Robertsona, ale dneska opravdu všechno šlo pro Robertsona sloužené. Klobouk dolů před Neilem Robertsonem, můžeme rozhodně těšit. Škoda. Tak růžová stěr do tedy, velmi jednoznačně.